Léto je tady a s ním každoročně přichází celá řada oprav na komunikacích v hlavním městě a také dopravní omezení. Jako každý rok startujeme rekonstrukce velkých zásadních komunikací. Některé proběhnou v průběhu léta, některé budou pokračovat až do příštího roku, ale jedná se o rekonstrukce hlavních tahů a léto je ideální na zahájení takovéto stavby, protože si řidiči snáší zvyknou v té nižší intenzitě dopravy na dopravní omezení. Jednou ze zásadních staveb, která odstartuje už během příštích dní a potáhne se až do konce roku 2021, je rekonstrukce ulice Koněvova v Praze 3. Provoz zde bude částečně omezen a bude jednosměrný směrem do centra. Začne oprava ulice Chodovská, také na léto plánujeme menší uzavírky v době víkendu na Štěrboholské spojce, kde budeme připravovat přejezdy pro další etapy kompletní rekonstrukce, které proběhnou v příštím roce. Další významnou tepnou, která bude v létě omezená, bude Wilsonova ulice, kde se počítá s úpravou mostu přes Masarykovo nádraží. Významnou stavbou bude i nový most u Zbraslavy přes Strakonickou. Omezení bude i na jižní spojce, kde bude uzavřený pomalý jízdní pruh. Některé uzavírky ale odstartovaly už na jaře a potrvají i přes letní měsíce. Příkladně rekonstrukce Modřanské ulice, zde se mění kompletně povrch, plus k tomu přibyla další úprava na sjízdné rampě z Barandovského mostu na Modřanskou ve směru do centra. Tam nám přibyde nový připojovací pruh, který by měl zvýšit kapacitu této křižovatky a součástí je i výměna signalizace. Další probíhající stavbou je Bucharova ulice, kde práce také probíhají od jara a posouváme se do dalších etap. Zhruba do půlky srpna pak bude ještě probíhat rekonstrukce i na ulici Vysočanská. Lukáš Kubát, Televize Praha.